Hráč zápasu Marek Havlík si přivedl i posilu na rozhovor. Marku, moc gratuluju, to byl určitě gól kola, ale nebála bych se říct, jestli to nebyl i gól sezóny. To nevím teda, ale trfal jsem to hezky, zkusil jsem to prostě, jelo mi to proti noze, zkusil jsem to na zadní, krásně to tam zapadlo, no, jsem za to rád. Je pravda ve vašem případě, že vy ty hezké góly docela umíte, vybavíte si nějaký, který by mu třeba mohl konkurovat? Víš, teďka takhle z hlavy asi ne, nějaký góly jsem dal, který se mi povedli, já jsem za to rád, že teďka pomáhám týmu těma gólama, mám teďka prostě období, do čeho kopnu, tak to tam padne a jsem za to rád, užívám si to, no. Baníku jste vy osobně dal už pátou branku, žádnému soupeři jste nedal víc. Měl jste to možná v hlavě, že se vám daří na Ostravu? Jo, tak někdo mi to tady připomínal, že dávám góly hodně Baníku, ale to je spíš náhoda, si myslím, a neměl jsem to nějak v hlavě. Minule jste navíc dal dva góly, dnes jste opět přidal, je to vaše nejgólovější sezóna, tak... Jo, tak jak už jsem říkal, no, to je prostě fotbal, někdy máte období, kdy do čeho kopnete, tak vám to tam padne, já teď takový období prožívám a jsem za to rád, no. Takže nějaký zvláštní recept nemáte? Ne, vůbec. Tak moc vám děkuju. Není za díky, naschle.